Letos v červnu se uskuteční moje třetí samostatná výstava, kterou jsem nazval Point, děravý plány. Bude to v galerii Chemistry na Vltavský. A součástí takovéhle výstavy, kromě toho, kromě veškeré instalace, malování obrazu a všeho kolem, je i katalog, protože to je v podstatě jediná věc, která potom fyzicky po té výstavě zůstane a která slouží samozřejmě do budoucna jako prezentace té tvorby, když to můžu mít knihovně samozřejmě a tak dále. Zatím na té výstavě dvě předešlí, které jsem pořádal v Trafačce, se mi podařilo sehnat od sponzorů peníze na tisk právě krásných katalogů. Na první jsem, to bylo Point Show, to bylo v roce 2008 a ten katalog vypadal takhle. No. Na druhou výstavu, to byla v roce 2011, Kalab 33 křížení planet, tak jsme udělali s Michalem Škapou takovýhle krásný katalog s různýma prořezama. No a letos jsem oslovil kluky z projektu Okolo, aby mi udělali vizuální styl, no a rádi bychom samozřejmě udělali další krásnou malou knížku, vychytanou graficky, s vychytaným obalem, no a na to samozřejmě jsou potřeba prostředky. A letos jsem se rozhodnul jít jinou cestou, která si myslím, že je nejčistší, a to je hit, takovýhle fundraising, kdy fanoušci nebo lidi, kteří mají moji tvorbu rádi, mě přímo můžou podpořit ten můj projekt, můj záměr, a to je vydání třetího katalogu k mojí výstavě. A jak říkám, nikdy v životě jsem podobnou věc nedělal, nevím, jak to dopadne, jdu ze svých kůží na trh, ale doufám, že mě k tomu nenecháte.